Kataru se fotbalové stadiony staví jako na běžícím páse. Místní organizátoři se totiž připravují na fotbalové mistrovství světa, které se zde má uskutečnit v roce 2022. Provází jej ale řada otazníků a spekulací. Jedno je však jisté, zázemí tu bude skvělé. Vždyť již vybudované stadiony se strhávají k zemi a na stejném místě vyrůstají během několika měsíců nové fotbalové chrámy, což značně ovlivní už tak komplikovanou katarskou dopravu. A co si myslí o fotbalovém mistrovství světa český trenér Milan Máčala, který v Kataru působí? Oni vybudují stadiony, oni si nelámou hlavu zatím s tím, co s tím pak bude. Oni se budou snažit dostat kompletně všechno, házenou, atletiku, arabské poháry, kompletně všechno. Až do toho roku 2020 budou sbírat veškeré zkušenosti. Ty stadiony budou fantasticky vybavené, to nebude mít chybu, včetně tréninkové plochy, co jdu měli, výřivek, bazén, všeho možná, co si vzpomenete, to bude. Organizace, to se srovná organizace, to bude nějakým způsobem dopředu. Akorát já říkám, pořád opaku, to nekne, horko se nedá natrénovat. Takže na tom stadioně to bude klimatizované, trošku ty lidi, trošku bych se obával přesunu ještě. Přesunu, proto, já nevím, teď to bylo v Austrálii, tam bylo, já nevím, Sydney tam bylo, Melbourne tam bylo, Canberra tam bylo a tak dále, či ty přesuny byly, tady to je v podstatě všechno v jednom místě. Chory 50 km, akorát 40 km, tak se to musí nějakým způsobem tady v tom městě hýbat. Pomůže tomu podzemka, pomůže tomu možná nějaká nevysutá dráha, nebo jak to budou jmenovat, já nevím, ale tam si to tady bude otázka, jestli by to nešlo udělat zimě. Všichni protestují, protože jsou olympijské hry. Šejk Ahmed Fejez Kuvajtu, to ten je zásadně proti tomu, takže tento bude brzdit vše možně jak to jen, ale Evropa musí souhlasit se zimou, takže Anglie, Vánoce, tam se láme chleba, kdo bude první. Takže nevím.